Dámy a pánové, vítejte v našem logu. Včera jsme natáčeli, jak jsme s tím sprayem a zapalovačem, který dělali to jmenuje, a skoro jsme zapálili celý dům se záchodem. Jo, ale ten záchod to snes, že jo? No. Trošku měrej, ale než jsem se tam vysral na to. Prostě ten zapal. Nebo si nestavíme Coca-Cola Light a Mentosku, extra Mentosku. Jo, počkej, já to ukážu ty mentosky, takže dáme ty černý, protože kde to je? Jo, tady. Jsou ty extra nejpálivější, takže... Hej, dej to na zem. Radši. Okay. Tak já to přiblížím. Tak jo. Může? Já to zase tak, že jsem vychutná, ještě nikdy jsem to neskoušel. Taky jde. Bože, dej mi sílu, tak abych to měl. Mě to dolouže. Už jsme se už nenapili. 3, 2, 1, teď. Ty vole. Pojď tam ještě jednu. Mně dej, ne? Ještě jednu. Ne, tu necháme. Jo, vydrž. Podrž to. To vyndám. Čau. Tak se to udělalo. Pojď to na mě. Čau. Čau. Trotko, díko, kakovo, to by cuclo. Dej mi dvě ty modrý. Už jsou tam čtyři. Já bych to rozbalil. Já si koupil tady rýži dlouho zrnou. Protože musíme na oběd. Bože, celiačka, cukrovák. Cukrovák. Dobrostě, no. Takže, 3, 2, hej, Maxi. No dej tam to víčko a zatřes s tím. Kde je to víčko? Tady. Hele, můžeš to podržet, já jdu dolů. Okay. Pak mě chytíš. Jsi tam taky jednu chci hodit. Jsou tam předtím měli hodit tak 4, ne? Extra. Máme ještě jednu, ale tu chcem sníst, že jo? Jo, a jsme na staveništi. O, to nefunguje. Můžu? Dolu? Podrž to. Mějme fart. Dá se zase mokrát, ty vole. No. Já tam taky jednu chci hodit. Můžeš to ještě podržet? Čekaj. Stárně tak se potřebuje. Takže hazíte tam jenom ty extra, protože jinak ty ostatní nefungujou. Tak třeba jako fungujou, jenom že my už tam toho máme trochu méně. Že? Vydrž to. Jo! Já to zamíchám, ty jo. Já se to míchám. Tak měchám. Kápe se mi ruka. Tyka. To se dá ještě napít, protože to není na tom, že? Napijem se to, že? S tím budu mít vozem. Ale ne dolou, že? Ale vozem. Je to baví, tak je přibližová voda. Ty vidíme naši skillerku. Ty vole. Udělala fus. Ruda! Jo, no, já to chytla. O můj bože. Víme dobře parkour. Takže to pak taky našetřeme. Ale až bude možná šetě v tom. Tak kamera minus nejde. Ale poštěli to bliká, to červený světýlko. To je jako, že to točíš. Blik, blik, aha.